Vítám vás v prostorách Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky u příležitosti slavnostního předání dekretů, kterými předsedkyně Poslanecké sněmovny paní Miroslava Němcová uděluje některým obcím a městům České republiky znak a vlajku. Před slavnostním předáním dekretů poprosím o slovo paní předsedkyni. Obec Ruda, okres Žďár nad Sázavou. První dochovaná zmínka o obci pochází z roku 1353, tehdy jako Hruda. Název vznikl podle těžby železné rudy, která se v historii na území obce těžila. V současnosti je obec známá díky kostelu svatého Jilí z roku 1795. Ve znaku obce vidíme ve stříbrno, červeno, zeleno, čtvrceném štítě šikmo položený zlatý šíp, provázený vpravo nahoře černým křídlem se zlatým perizoniem a vlevo dole černými hornickými kladívky, odkaz to na historii obce. Prosím starostu obce Ruda, pana Karla Dvořáka, aby převzal dekret o udělení znaku a vlajky.